Co říkáte na hru nováčka? Jsou malinko slabší, se mi zdá. Můžou ještě se ukázat, jo? Je to jejich první zápas soutěži, tak uvidíme, co s tím ještě přijdou. Při tvém vyloučení, co říkáš na výroky rozhodčích? Tak faul to byl, rozhodčí pískají normálně a s tím se nedá nic dělat, no. A přijde ti, že technici zlepšili svoji hru ve druhé třetině? Spíš jsme přestali hrát teď a kluci z techniky začali víc bruslit, začali nás napadat a vyrovnali hru, dali góla. Teď je na nás jenom, aby jsme to se zlepšili a vyhráli. Třetinu hodnotí trenér Tomáš Ceperko. Konečný výsledek 3:1, co říkáte na výkon týmu? Výkon týmu byl velmi kvalitní, velmi dobrý. Je tam hodně věcí, na kterých musíme pracovat, ale kluci za to zatáhli, makali do poslední chvíle a nechali na tom řešit všechno. Jsme ošklivou srážku kraj Hanzla. Jak je na tom a byl to podle vás faul? Neviděl jsem celou tu situaci, ale je v pořádku a plně k dispozici.